Budeme mít tu diferenční rovnici druhého řádu a tentokrát budeme mít zadány počáteční podmínky, takže budeme řešit takzvanou Cauchyovu úlohu. Nejprve tedy zjistíme to obecné řešení téhle diferenční rovnice. Nemáme pravou stranu, takže to je že lambda na druhou plus 8 lambda plus 15 rovná se 0. Je to kvadratická rovnice, budeme mít tedy dva kořeny. Spočítáme diskriminant 64 minus 4 krát 15, diskriminant je 4. A lambda 1, 2 v tomhle případě tedy se pak bude rovnat. Minus 8 plus minus 2 lomeno 2 má, takže to je minus 5 a minus 3. Tak, máme tedy, že jo, to je jakoby x plus 5. Krát x plus 3. Fundamentální systém musí proto mít tvar tak, minus 5 na k a minus 3 na k. Díky tomu budeme moci sestavit, tedy jak vypadá to obecné řešení této diferenční rovnice. To tedy má tvar, že jo, minus 5, teda pardon, nesmím zapomnout, ty konstanty jsou tady tak strašně důležitý, c1 krát minus 5 na k plus c2 krát minus 3 na k. Tak, to je tedy to obecné řešení a teď k té Cauchyově úloze. Co vlastně my víme? My víme, že když k se rovná 0, tak ta rovnice se rovná minus 2. Když k se rovná 1, tak ta rovnice se bude rovnat 2. To znamená, že stačí pouze dosadit. Že? Máme dvě neznámé, potřebujeme mít dvě rovnice. Řešíme tedy, chceme zjistit, čemu se rovná c1 a c2. Začneme tedy, když víme, že minus 2 se musí rovnat c1 krát minus 5 na nultou plus c2 krát minus 3 na nultou. A 2 se musí rovnat c1 krát minus 5 na prvou plus c2 krát minus 3 na prvou. Jak říkám, máme dvě rovnice o dvou neznámých, můžeme tedy si vyjádřit, že z jedné si vyjádříme buď c1 nebo c2, to je teď jedno, a dosadíme do té druhé. Takže máme c1 plus c2 se rovná minus 2. A aby se mi to líp počítalo, tak já tu udělám jako malou úpravu. Jo, tady máme samozřejmě minus 5c1 minus 3c2 se rovná 2. Z této rovnice si vyjádřím ne c1, já jsem si vyjádřil minus c1, aby se mi to líp tady dosazovalo, abych tam pak s tím neměl problém. Takže minus c1 se že jo, musí rovnat 2 plus c2. Vyřešil jsem prostě tu rovnici pouze pro minus c1. Tak a když víme, čemu se rovná minus c1, tak pouze dosadíme, takže to máme 5 krát 2 plus c2. Minus 3 c2 se rovná 2, to znamená, že c2 se musí v tomto případě rovnat čemu? Co to je? To je 2, 8, minus 4? Takže minus 4, no a C1 se musí rovnat, že ho dosadíme, takže máme minus C1 se rovná 2 minus 4, to znamená dvojice. No a díky těm počátečním podmínkám jsem zjistil, čemu se tedy musí rovnat i konstanty, takže mám přesné řešení té diferenční rovnice. O konkrétní řešení, že už není obecné a vypadá následovně. Jo, teď už bych si mohl měnit jenom, změnil bych si ty káčka, by měli nějaký vývoj a podle toho by se měnilo to CK. To je celé. Jo, takže zapamatovat si tu Cauchyovu úlohu, vlastně nic na tom není, potom jenom správně dosadit ty podmínky.